17. listopadu se na brněnském Malinovském náměstí konal happening s názvem Chci se s vámi promluvit, pane prezidente. Lidé se zde shromáždili, aby vyjádřili svůj nesouhlas s jednáním českého prezidenta Miloše Zemana. My tady vystupujeme dneska proto, protože nesouhlasíme, ostře nesouhlasíme s tím, jak pan prezident nejenom reprezentuje naši zemi a nejde jenom o ty vulgarity, jde o to, jak souhlasí otevřeně se zeměmi, kde se páchají zvěrstva na lidech. Takže otevřeně jsme proti tomu, aby tento člověk byl náš nejvrchnější vlastně velitel vojsk, vlastně náš zastupitel ve světě. Této akce se zúčastnila i studentka Andrea Křivánková, která sem přišla z jednoho prostého důvodu. Tak se chová jsem nervy, je to burán a nechci jako reprezentanta naší republiky. Účastníci dostali červené karty, na které mohli napsat připomínky panu prezidentovi. Otázku, kterou chci jako napsat na tu červenou kartičku, je, že jestli si uvědomí, že to není jenom obyčejný člověk, ale je to prezident a tím pádem by měla jeho ješitnost některé skutečnosti přejít nebo umět přejít. Pořadatelka Šárka Václavíková připomněla tři největší prohřešky nebo fauly, kterých se Miloš Zeman dopustil během posledních týdnů. Zájmu všeho lidu, hájit lidská práva a především, že budete lid sjednocovat. Andrea s ostatními Šárku pozbuzovali zvednutými červenými kartami, pískáním na píšťalky a potleskem. Na náměstí se shromáždilo skoro 500 lidí, kteří chtěli vyjádřit svůj názor. Tak já mám rád především teda společenské akce a rád jsem mezi lidmi, kteří mají stejný názor jako já. Další věc, rád dám najevo svůj názor a když se mi něco nelíbí, tak to řeknu a proto jsem tady. Po projevu podepsala Andrea petici na odstoupení Miloše Zemana z prezidentské funkce. Dá se poté společně vydal k náměstí Svobody, kde zazněla i česká hymna. A to je krásná země. Následně se sbírali červené karty, které poputují až na hrad.